Nejdůležitější přestupy minulé sezóny. Už nám pomalu začíná přestupový období, přestupují šílenství, řeší se, kdo kam půjde, za kolik, co se stane a tak dále. Přestupů bude spoustu, ale já se chci v tomhle videu ještě vrátit do minulý sezóny, konkrétně do minulého léta nebo zimy. A nebudeme úplně hodnotit nejlepší přestupy individuálně, to znamená, nemusí to být konkrétně hráči, kteří stáli nejméně peněz a dali nejvíc gólů nebo měli největší vliv na tým, ale spíš se na to chci podívat z pohledu, co ten hráč reálně přinesl tomu klubu a jak moc se ten klub během sezóny zlepšil. Jak moc se posunuli oproti minulý sezóně. Takže podle tohle budu vybírat hráče a minimálně v poslední pětce tam uvidíte hodně velký a rapidní zlepšení u daného klubu. Já jsem Práša a vítám vás u nového videa na Fotbal Netradičně TV. 10. místo, Krištof Piontek, který sezónu začal v Janově, ale v zimě přestoupil do AC Milan s tím, že za celou sezónu vstřelil 30 gólů, byl extrémně produktivní, ale zároveň i ACčku, no dobře, ACčku úplně tolik nepomohl, ale bez něj by se nedostali ani na tu pozici, ve které momentálně jsou. Měli problém hlavně v první polovině sezóny dávat góly a v momentě, kdy přišel Piontek, měl obrovskou formu, teďka na konci sezóny už šel trochu dolů, ale pořád si myslím, že si zaslouží být v tomhle výběru a i když úplně 100% nesplňuje ty podmínky, že by nějak moc extrémně posunul svůj klub, tak důvod, proč jsem ho sem dal, je, že on uspěl jak v Janově, tak následně hned v ACčku. To znamená, jde mi tady o ten přechod, že nepotřeboval prakticky žádný čas na adaptaci, ale hned z jedný okamžitě fungoval, okamžitě dával góly a to je něco, co já na něm osobně cením. Zvlášť, když si uvědomíme, že ještě minulou sezonu hrál v Polsku. Jo, takže je to prostě mladý kluk, je mu 22 a uvidíme, kam se postupně během sezony, nebo respektive během následujících sezon dostane, ale tenhle začátek měl podle mě víc než slibnej, víc než solidní a 10. místo. 9. bude útočník Lyonu Moussa Dembele, který nahradil Diaze, ten se vrátil do Realu Madrid, zkusil tam svoji šanci, to se mu úplně nepovedlo, ale o něm není dnešní video. Podstatný je, že Moussa Dembele ho dokázal v Lyonu nahradit, přišel teda ze Celticu, kde dával góly, potvrzoval, že je střelec a to stejný ukázal taky teďka v Lyonu. Během sezóny střelil 23 gólů, to je podle mě více než slušný, navíc je mu stále pouze 22 let. Lyon skončil na 3. místě, to znamená, že dostal Olympique Lyon do Ligy mistrů, příští rok si teda zahrajou tu milionářskou soutěž. No a můj asi hlavní důvod, proč jsem ho sem dal, tak že i klíčovým hráčům, kteří třeba rok předtím nebo v posledních letech byli skvělí, ať je to třeba například Fekir, který nechci říkat, že hrál úplně špatně, ale přece jenom ta forma z posledních 5 let tak letos nebyla úplně taková, jak jsme od něj zvyklí. A může na to mít i vliv jeho problémy s kolenem, nevíme, ale podstatný je, že Sissoko tyhle hráče dokázal nahradit a být, dejme tomu, tím lídrem v ofenzivě Lyonu. 23 gólů, 22 let, 3. místo, určitě si tady taky zaslouží být. 8. místo James Maddison, který přestoupil z Norwiche do Leicesteru a možná z tohle pohledu nebo z jeho pohledu není tak úplně klíčový přestup, co se týče toho klubu, ale spíš si myslím, že je to klíčový pro reprezentaci. Nebo z tohle důvodu já jsem ho sem dal. Samozřejmě, on má obrovský vliv na hru Leicesteru. Je klíčový, vytvořil nejvíce šancí v celý Premier League. Tady se nebavíme jako jenom o hráčích, dejme tomu mimo top 6, ale úplně ze všech hráčů v Premier League vytvořil nejvíce golových šancí. To je ten nejlepší ukazatel, jak moc je hráč kreativní, kolik vytváří šancí. To jsou prostě jednoduchý čísla. Ale proč jsem ho sem dal, tak je pro mě přínos pro Anglii. Sice se letos nebude hrát mistrovství světa ani mistrovství Evropy, ale pro mě je Maddison extrémně klíčový hráč, co se týče anglické reprezentace, protože chybí tam borci, kteří jsou kreativní, kteří dokážou něco vymyslet, ale právě Maddison je přesně ten typ, který něco podobného dokáže. Takže trochu specifický v tomhle žebříčku, protože to mají být hráči, kteří uspějou v jednom klubu, nebo respektive pomohli klubu dostat se někam výš. Maddisona tady dávám hodně kvůli reprezentaci, ale myslím si, že on je jeden z těch hlavních hráčů, okolo kterých se bude točit nová generace anglické reprezentace. Velký příslib do budoucna a za 25 mega skvělý nákup. 7. místo zaujme Rodri z Atletica Madrid, který stál 20 milionů euro, přišel z Villarealu a Atletico skončilo na 2. místě, to znamená skončili před Realem Madrid, to je určitě úspěch, bez ohledu na to, jestli Real měl špatnou sezónu, nebo hodně špatnou, nebo možná ještě horší, tak nic to nemění na tom, že
Rodri zkrátka přišel do Atletika, okamžitě se dostal do základní sestavy a byl klíčovým hráčem, protože my se podíváme, tak máme tam Saula, máme tam Kokeho, všechno kreativní, šikovní hráči, Lemar, Korea a tak dále. Jsou to typově úplně jiný hráči, ale Rodri je jako jediný čistě defenzivní záložník, který zároveň ale dokáže hrát i s míčem na noze, což je extrémně důležitý. A pro mě osobně to, že Atletico skončilo druhý, je celkem úspěch. V lize mistrů jim chyběl fakt jako kousek, aby se dostali přes Juventus, a tam už pak nevíte, jo? Oni klidně mohli vyřadit potom Ajax, mohli dál, mohli vyřadit Tottenham, nevíme kam až by se mohli dostat, ale realita je taková, že teda bohužel skončili už v osmifinále. Každopádně druhý místo v lize je určitě úspěch, skončili jenom za Barcelonou, takže proto Rodri sedmý místo. Šestý místo, Axel Witsel, je mu 29 let, přišel z Číny a musím se přiznat, že u jeho přestupu jsem byl trochu skeptický, protože, jak už jsem říkal, je mu 29. Ne, že by to byl nějaký starý věk, ale přece jenom, když kupujete hráči, který mu je 29, očekáváte od ní okamžitou kvalitu. Nechci tím říct, že ji Witsel nepřinesl, protože ji přinesl, ale z mýho pohledu to byl risk, protože jak šel do Číny, tak ukázal trošku možná nedostatek ambicí, motivace a chuti hrát na té nejvyšší úrovni. Šlo mu spíš o ty peníze, což já mu nezazdívám. Za mě OK, prostě má ty priority třeba nastavení někde jinde, ale rok v Číně není zas tak dlouhá doba. Sahrál skvěle v reprezentaci, takže dá se to nějakým způsobem pochopit, ale i tak je pro mě překvapení, jak rychle se dokázal adaptovat na tempo evropského fotbalu a pro Dortmund byl absolutně klíčový. Jo, ale když se na to podíváme z druhé stránky, tak Witsel nějak nedominoval v individuálních statistikách, ale to po něm ani nikdo nechce. Jako defenzivní záložník si plnil všechno, co měl. Perfektně, byl silný na míči, silný v osobních soubojích a celkově pozičně hrál výborně. Takže z mýho pohledu velice důležitý hráč, a co se týče Dortmundu, tak on získal téměř o 30 bodů více než v minulé sezóně. Skončili druhý jen těsně za Bayernem a hodně dlouho to vypadalo, že titul dokonce vyhrajou, ale to, že získali prostě o 30 bodů víc než v minulý sezóně, místo minulý rok skončil čtvrtý, letos druhý. Takže tam vidíme, že Witsel měl vliv na celkový Dortmund a zároveň se dokonale hodí do toho žebříčku, protože šli nahoru a to je podstatný. Podobně na tom také Fabinho z Liverpoolu, který se v tomhle žebříčku umístil na pátém místě. To znamená, dostáváme se do finálové pětky a u Fabinho to bylo trochu specifický, protože on sezónu začal na lavičce, Klopp mu nedával tolik šancí a potřeboval, aby se adaptoval na jeho herní styl. Přece jenom Francie a Monaco je prostě trošku něco jiného, nebo ne trošku, je to úplně něco jiného, než co hrál a co hraje Liverpool, a Premier League je úplně něco jiného než francouzská liga. To znamená, že Klopp z začátku mu nedával šance, už to vypadalo, že s ním není spokojený, jo, znáte to, prostě fámy, chce ho prodat, nelíbí se mu, jak hraje, bla, bla, bla. No, dostali jsme se do poloviny sezóny a v druhé půlce byl absolutně, ale absolutně vynikající. Fabinho dostal šanci v základu, okamžitě vytlačil Hendersona z pozice defenzivního záložníka, a teď už na něj nedá nikdo dopustit. Defenzivně patří k tomu nejlepšímu, co momentálně fotbal nabízí. Nechci říkat, že je top defenzivní záložník jakože číslo jedna, ale myslím si, že v nějakých top pěti by se pravděpodobně asi měl dostat. Ale co je pro mě ještě důležitější, tak Liverpool s jeho příchodem šel hodně nahoru, co se týče nejenom defenzívy, ale celkově celého progresu jako klubu. Protože podívejme se, kde byl Liverpool minimálně v lize v minulý sezóně, a kde byli letos? OK, na titul to sice nebylo, o jeden bod byl lepší Manchester City, ale za mě osobně prostě titul měli dostat oba dva. Protože když se podíváme, kolik bodů získal Liverpool, tak to je neuvěřitelný. Je neuvěřitelný, že získáte 96 bodů a skončíte mimo, no prostě ne mimo, ale bez titulu. To je úplně úplný úlet, že jo, ale je to tak, jak to je, City byl letos fantastický, ale nic to nemění na tom, že Fabinho pomohl k velkému progresu Liverpoolu v lize a ve finále obhájili zatím finále Ligy mistrů. Uvidíme, tohle video vyjde v sobotu, to znamená, že večer se vlastně bude hrát to finále, takže uvidíme, no. Každopádně určitě skvělý přestup a jednoznačně hráč, který si zaslouží být v tomhle žebříčku, protože Liverpool pomohl nahoru. Čtvrtý bude Daley Blind, který přišel z Manchester United do Ajaxu v letošní sezóně a prakticky z nepotřebného hráče, který Manchesteru nehrál, reálně se s ním prostě nepočítalo, tak se stal v Ajaxu okamžitě, nevím jestli číslem jedna,
ale minimálně číslem 2, a co se týče stoperský dvojce, tak prostě hráčem v základní sestavě. A Ajaxu hodně pomohl nejenom co se týče ligové soutěže, ale primárně i v Lize mistrů, protože vemte si to takhle, Blind odcházel z Ajaxu jako defenzivní záložník. V reprezentaci hrál wingbacka, v United levýho beka a primárně asi stopera. A teďka, když se vrátil do Ajaxu, tak teda zůstal na té pozici stopera s tím, že já se pamatuju jako hráče se skvělou rozehrávkou, ale čím mě udivil v letošní Lize mistrů, byl důraz v osobních soubojích a jako agresivita, ale taká ta zdravá agresivita, kterou od hráčů chcete. Jo, a nebo nasazení, můžeme to taky, nemusíme tomu říkat agresivita, můžeme tomu říkat nasazení. A to je z mýho pohledu na úplně jiný úrovni, než když hrál Blind Manchester United, takže za mě velký progres z jeho strany a samozřejmě Ajax vyhrál ligu, jedna věc, ale proč ho sem hlavně dávám, je ta pouť v Lize mistrů. Dělili ho jenom sekundy od postupu do finále Ligy mistrů, možná od vítězství, kdo ví, každopádně určitě hráč, který tady nesmí chybět. Jistě. Z Ajaxu jsem tady nějaký borce musel vybrat, to by jinak nešlo. Dostáváme se do finálové trojice, kde nesmí chybět samozřejmě ani brazilský brankář ve službách Liverpoolu, Alisson. Asi co k němu dodat, já už jsem hodně mluvil co se týče Liverpoolu u Fabinha, takže víme, že prostě skončili druhý, že jim chyběl bod, ale zároveň, že se extrémně zlepšila defenzíva oproti minulý sezóně. To je částečně zásluha Fabinha, ale zároveň i Alissona, který přišel z Říma na rozdíl od Fabinha hned do základní sestavy. Od prvního zápasu je prostě jasná jednička, nikdo o tom nepochybuje a během celé sezóny ani na sekundu určitě nezapochyboval. A asi já už si myslím, že jsem u Fabinha řekl asi všechno, co se týče Liverpoolu, takže možná jenom doplním, že Alisson získal nejvíc čistých kont v Premier League v letošní sezóně, to znamená, že byl i vyhlášený jako nejlepší brankář anglické ligy. To je určitě taky něco, co v první sezóně každý golman nezíská. A Liverpool měl top sezónu, ale nechci se opakovat stejně jako u Fabinha. Těsně pod vítězným stupínkem zůstal Tadic, který odcházel jako nepotřebný hráč Southamptonu, přišel do Ajaxu, no a může se říct, že zbytek už je historie, protože Tadic jednak nenastupuje už na křídle, ale v útoku, to je dost důležitý point, ale jak jsem, takhle, podobná situace jako u Alissona, protože já už jsem mluvil u Blinda, jsem mluvil o tom, jak měl a jak skvělou sezonu. Prostě semifinále Ligy mistrů, všichni to víme, všichni to známe, ale u mě ten progres tady je až neuvěřitelný, protože vemte si, že on byl křídlo, který nedávalo ani nějak moc gólů. Spíš na ty góly přihrával, byl taky kreativní typ hráče, ale počet gólů, jaký nasázel teďka z Ajaxu a zároveň na ty výkony dokázal navázat taky v Lize mistrů, což je pro mě extrémně důležitý, protože i na tom nejvyšším levelu to dokázal potvrdit a Tadic byl podle mě jeden z těch hlavních hráčů, co se týče ofenzívy, minimálně ve vyřazovací části Ligy mistrů. Hrál skvěle a možná i částečně takhle, my si můžeme podívat na góly, to je jedna věc, on jich dal extrémní počet. My si můžeme podívat na asistence, to je druhá věc, dal jich extrémní počet. Ale co bych ještě u něj zmínil, tak je přínos pro hru, protože v pozici falešní devítky to u něj ani náhodou nebylo jenom o gólech. Stahoval se hlouběji do středu hřiště a byl zkrátka takový ten hráč, který pojil zálohu s útokem a občas se stáhl víc do zálohy. Jiní hráči nebo křídla šli víc do útoku nebo dostali se víc do středu, takže se občas to stával i diamant. Zkrátka ta hra Ajaxu byla dost zajímavá, dost speciální, ale právě Tadic byl jedním z těch hlavních a nejdůležitějších bodů, takže druhý místo určitě zasloužený, ale teďka už jdeme na samotného vítěze. První místo a Duván Zapata dotáhl Atalantu, ano, Atalantu do Ligy mistrů. Ty vole, to je úlet. Když si tohle představíte, že prostě frajer dotáhne, dalo by se říct, průměrný italský klub, ok, už minulý rok skončili sedmý, ale dotáhnout průměrný italský klub do Ligy mistrů, nikdo to nečekal, malý rozpočet, jo, prakticky neměli žádný dispozice k tomu, aby se dostali až takhle vysoko. Ale podstatný je, že se tam dostali a hlavní zásluha určitě Duván Zapata, jenom v Lize dal 23 gólů, celkově v sezóně 28 a k tomu přidal ještě 7 asistencí, to znamená jenom v sérii A se podílel, nebo přímo podílel na 30 gólech a to je prostě neuvěřitelný číslo a i proto jsem ho dal na první místo, protože zkrátka vliv, jaký měl na Atalantu,
stojí za to, nebo respektive je potřeba ho uznat. Pokud se ti video líbilo, dej tam like, odběr, zvoneček a samozřejmě mrkni i na náš Gaming Zone, protože na Gaming Zone hrajeme takhle Fifu, takhle tam hrajeme manažera a děláme to spoustu zajímavých věcí. Hlavně teďka tam chceme natáčet víc, dávat tam víc věcí. A tak tam hoď odběr, zvoneček, ať ti to neuteče ani tam. A pro dnešek už je to všechno. Tak se mějte přesně tak, jak chcete a vidíme se zase zítra u Rozkecána. Čus.